Om Jnanatimandasyam Shanam Snakam Sakshamitam Yena Tasmai Shivare Namah Chaitanyamanopistam Staptam Yena Bhutalistam Utkadam Dadati Svapadantikam Bandeyam Shiyo Shiyuda Pantkam Shigum Vaishnavam Sham Shiyutam Jagajatam Saganaragnatam Tam Tam Sajivam Sadvaitam Savatutam Vajamasaitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sankalita Shri Vishakam Pitam Sham He Krishna Garunath Nudina Vanujat Pate Gopesha Gopka Kantara Kantamasate Tapta Kanchana Kaulanki Radhe Pindavanestri Vishabana Sutta Devi Pranamam Pankha Kalpa Visha Kripa Sinve Visha Patnam Panabhyo Vaishnavyo Nam Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Santi Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Vishaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Namine Namaste Saraswati Devi Gaurvani Pachari Nirvishesha Srimati Paschatani Krishna. I'm very happy to be with you in Pilsen, right? Tak jsem moc rád, že jsem tady s váma dneska v Plzni. The people like vegetarian food here. Lidi tady mají rádi vegetariánské jídlo? Yeah. No. No? Some. Někteří. Some. Some, yeah. Okay. So I'm coming to offer food for the soul. Takže já vám dneska nabídnu jídlo pro duši. And I will speak from a book called Bhagavad Gita. Budeme mluvit z knihy zvané Bhagavad Gita. Who has read this book here? Kdo z vás četl tuhle knihu? Yeah, you know? Okay, most of them. And who speaks in this book? A kdo promluvá v této knize? Krishna speaks to Arjuna. Krishna mluví k Arjunovi. You must have read the book. Museli jste to číst. So Krishna is a speaker of Bhagavad Gita. Krishna je mluvčí Bhagavad Gita. He speaks more than 700 verses to Arjuna. Vyslovil těchto 700 veršů k Arjunovi. Divided in 18 chapters. Je to rozděleno do 18 kapitol. And we will speak today on chapter 15. Budeme mluvit dneska o kapitole 15. Someone knows the title of the chapter? Kdo ví, jak se jmenuje tahle kapitola 15? Nature, Enjoy and Consciousness. Close by, that's 13. Blízko, tak to je 13. 15 in Sanskrit is called Purushottam Yoga. 15 se v sanskritu nazývá Purushottama yoga. Purushottam is the highest person. Purushottama je nejvyšší osoba. The one who spoke the Bhagavad Gita. Ten, kdo vyslovil Bhagavad Gita. He has many names. On má mnoho jmen. And is called Purushottam, the highest person. A je nazývan Purushottama, nejvyšší osoba. The chapter is entitled Purushottam Yoga, the yoga of the Supreme Person. Takže 15. kapitola se nazývá Purushottama yoga, neboli yoga nejvyšší osoby. And at the end of the chapter, in 3 verses, he gives a summary. A na konci této kapitoly ve 3 verších dává shrnutí. The summary of this chapter Shrnutí téhle kapitoly. and a summary of the whole Gita. A zároveň i shrnutí celé Gity. Therefore, the connoisseurs
those who know the Gita, they call it the Trishloka Gita, the Gita in 3 shlokas. Proto znalci Bhagavad Gita tyto 3 verše nazývají Trishloki Gita, neboli Bhagavad Gita ve 3 verších. So we will hear these verses today. Tak dneska si ty 3 verše přečteme. But before we read from the Gita, we are glorifying Purushottam, Krishna, with the following words. Ale předtím, než začneme číst Bhagavad Gita, tak budeme opěvovat Purushottamu, Krishnu, následujícími slovy. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Verse 3 to Sanskrit. Tvapima Purusha Loke Kshara Saksa Ivacha Kshara Sarvani Bhutani Bhutasto Kshara Uchate. There are 2 classes of beings, the fallible and the infallible. In the material world, everyone is fallible, and in the spiritual world, everyone is called infallible. Takže to je sloka 16. Existují 2 druhy bytostí, pomíjivé a nepomíjivé. V hmotném světě je každá živá bytost pomíjivá a o každé bytosti v duchovním světě je řečeno, že je nepomíjivá. So Krishna explains there are the fallible and the infallible. Takže Krishna vysvětluje, že existují pomíjivé a nepomíjivé bytosti. So where are the fallible? A kde jsou ty pomíjivé? In the Here. here in the restaurant, yes. V restauraci. In the entire world here. V celém světě jsou. All fallible. Všechny jsou pomíjivé. And where are the infallible? A kde jsou ty nepomíjivé? V duchovním světě. In the spiritual world. Yeah. But, so there are these two classes. Takže jsou to 2 třídy. Unfortunately, we are in the wrong place. Na neštěstí my jsme na špatném místě. But don't worry. Ale nebojte se. We'll try to understand our situation. Pokusíme se pochopit naši situaci. So Krishna says that in the purpose there are innumerable living entities. V významu je řečeno, že existuje nespočetně mnoho bytostí. And they can be divided in 2 classes, the fallible and the infallible. A ty se dají rozdělit do 2 skupin, pomíjivé a nepomíjivé. So when they are in contact with the material world, Pokud jsou ve styku s hmotným světem, they are called Jiva Bhuta. říká se jim Jiva Bhuta. So how are we called? Jak se nám říká? Jiva Bhuta. Jiva Bhuta. The Jivas is the souls in this material world. Živy jsou duše v tomto hmotném světě. And Krishna says about the Jivas, A Krishna o těch živách říká, Kshara Sarvani Bhutani, they are all fallible. Kshara Sarany Bhutany, všechny jsou pomíjivé. But there are others who are infallible. Ale existují i jiní, kteří jsou nepomíjiví. The infallible, they are cooperating with Krishna. Ti, kteří jsou nepomíjiví nebo nepoklesávající, tak oni spolupracují s Krishnou. They agree with Krishna. Souhlasí s Krishnou. But the Jiva, the fallible, they don't agree. Ale ty, které jsou poklesávající, tak tyto živy jsou pomíjivé. So Nespolupracují. in the spiritual world, everyone agrees.
Takže v duchovním světě všichni souhlasí. that time. So the jiva is in the material world and is called conditioned. Takže džívy jsou v hmotném světě a nazývají se podmíněné. He is in contact with matter. He has a temporary body. To znamená, že ona je ve styku s hmotou a má dočasné tělo. And what's the problem with this body? Jaký je problém s tímhle tělem? This body is changing, Tohle tělo se mění. changing. Mění se. Krishna says, Deinus mincha tadi kamam chapanam chahata tadi antara baptis diyastathan muyati. The body changes from boyhood or young age, baby body, and adult, and then one is grown up, and then one has children, and then the body starts to go backwards. The body becomes old, very old, and then we have to leave the body. Takže nejdříve se člověk narodí, potom je batole, potom vyrůstá, postupně roste, ožení se, má děti, potom stárne a potom tělo se úplně rozpadá a umírá. But in the spiritual world, they have a body that does not change. Ale v duchovním světě máme tělo, které se nemění. A spiritual body. Duchovní tělo. And there's no old age, and no birth, no death. Není tam stáří, zrození ani smrt. But in this world, everyone must change body regularly. Ale v tomhle světě každý musí měnit těla. So what do you prefer? Tak čemu byste dali přednost? That mortality. The soul is immortal, Duše je nesmrtelná, but it's covered by this matter. ale je pokrytá hmotou. So in principle, there's no problem. Takže v principu žádný problém není. What's the problem? Co je za problém? We think we are matter, Že my si myslíme, že jsme hmota. and therefore we get one body after another because we want it. Proto získáme jedno tělo za druhé, Right. protože jsme to chtěli. Samsara. Samsára. Every morning we sing in the temple. V chrámu každý den zpíváme. Samsara dava nalalida lokam tanaya karunya ganodanatikam bhaktasya kalyuna gunanavasya vandeyo shri charanam. By the mercy of the spiritual master, Milostí duchovního mistra, he is like a rainy cloud which gives a lot of rain and which destroys the fire. duchovní mistr se přirovnává k mraku. Bouřkovému mraku, ze kterého hodně prší a ten déšť uhasí požár. The fire of birth and death. Požár rození a smrti. But then Krishna continues in Bhagavad Gita. A Krishna pokračuje v Bhagavad Gita. Uttama pusastpanya paramit udaritam yelokotrayam apishya vibhaktavat apyaya ishvara. Besides these two, there is the greatest living personality, the Supreme Soul. Kromě těchto dvou ještě existuje největší žijící osobnost, nejvyšší duše. So Krishna says, besides the fallible and the infallible, there is me, I'm above. Takže Krishna říká, že kromě těchto dvou tříd bytostí, pomývých a nepomývých
Kromě nich existuje ještě já. And I am maintaining the fallible and the infallible. A já udržuji ty pomíjivé i nepomíjivé. But it maintains them with different energies. Ale on je udržuje různými energiemi. That is what this is Krishna explains here. Krishna tady vysvětluje, that we are under control of his energy. že my jsme pod vládou jeho energie. We are conditioned by his energies. Jsme podmíněni jeho energií. Either in the material world or in the spiritual world. Buď v hmotném světě, nebo i v duchovním světě. But the spiritual energy is much better. Ale duchovní energie je mnohem lepší. Because under the spiritual energy, you have freedom. Protože v té duchovní energii máme svobodu. Here, you have very little freedom. Tady máme velmi málo svobody. If someone has ever read the Ramayana, četl někdo z vás Ramayanu? The story of Ravan, příběh o Ravanovi and Lord Ram. A pánu Ramachandrovi. No? Někdo? The movie. Oh, yeah, in the movie. He saw a movie about Rama. Yeah. But there was a great demon, Ravan, Byl tam velký démon Ravana. and he wanted to kill God. He wanted to kill Lord Ram. A on chtěl zabít Boha, chtěl zabít Ráma. And kidnap the goddess of fortune, Sita. A unést bohyni štěstí Situ. So we have God is is above the fallible and the infallible. Takže Bůh on je nad oběma těmi pomíjivými i nepomíjivými. And he's God. A on je Bůh. What does it mean? Co to znamená? It means he's the source of everything. To znamená, že on je zdrojem všeho. He's the source of the fallible and the infallible. On je zdrojem obou, těch pomíjivých i nepomíjivých. And he's the controller. A on je vládce. We are under his control. A my jsme pod jeho vládou. Either in this material world or in the spiritual world. Ať už v tomhle světě hmotné, anebo v duchovním světě. Who thinks that he's not under control of the material energy. Kdo z vás si myslí, že není pod vládou hmotné energie? You think? Myslíte si? Yeah. Okay. If you eat, then you have to go to the toilet. Když se najíš, potom budeš nucen jít na záchod. Can you stop that? Můžete to zastavit? Someone can stop that? Dokáže to někdo zastavit? What happens if you don't go? I'm not in the control of material nature. Co se stane, když tam nepůjdete? You will not be able to hold. So Ravan was a great demon and he met Narada Muni. Takže Ravana byl velký démon a potkal se s Náradou Munim. Narada Muni is an infallible from the spiritual world. Nárada Muni je nepoklesávající osoba z duchovního světa. And Ravan is a great demon, is infallible. A Ravana je velký démon a on je z té třídy poklesávající. And Ravan, he stole Sita, the wife of Ram, of the Supreme Lord. A Ravana ukradl Situ, unesl ji, manželku nejvyššího pána Rámy. And Narada Muni said, you should not do that. A Narada Muni říkal Ravanovi, to si neměl dělat.
You will soon find your end. Brzy nastane tvůj konec. And Ravan became angry. Ravana se rozlobil. He took his sword. Vytáhl svůj meč. He was going to kill Narada Muni. A chtěl okamžitě Náradu zabít. And he took his sword and he went zip through his body. A vytáhl svůj meč a takhle vlastně přeseknul jeho tělo. And Narada Muni was still dancing there and chanting the glories of Krishna on his vina in the air. A Nárada Muni tam jenom stál, tancoval, hrál na vínu, opěvoval nejvyšší pána. Nic se mu nestalo. So Ravan said, what kind of body do you have? Tak Ravana se ho zeptal, co ty máš za tělo? And Narada Muni said, this is a spiritual body. Nárada říkal, no to je duchovní tělo. And he was asking, Ravan became diplomatic and said, can I also have such a body? A Ravana se stal diplomatickým a zeptal se, a mohl bych taky mít takové tělo? And Narada Muni said, yes. A Nárada říkal, ano, You just have to develop love for God jenom musíš rozvinout lásku k Bohu and serve Him in love. a s láskou mu sloužit. And Ravan said, impossible. A Ravana odpověděl, to je nemožné. But can we go where we want? Můžeme mi jít tam, kam chceme jít. You want to walk to the wall. What's going to happen? Co když třeba budeš chtít projít tady tou zdí, co se stane? We will, Yeah. yeah, we will break our head. Yeah. So are you free? Takže jste volní, But Narada Muni can go to the wall. No ale problem. Nárada mu nemůže projít tou zdí. And originally, we have a spiritual body. A původně my máme duchovní tělo. That you see this hand? Vidíte tu ruku? It's a close hand. You can see, touch it, feel it. To je hrubohmotná ruka, můžete ji vidět, dotknout se, cítit ji. Below this, there is a subtle hand, a subtle body. A pod tím hrubohmotným je jemnohmotná ruka, která patří k jemnohmotnému tělu. And below the subtle body, there is our spiritual body. A pod tím jemnohmotným tělem se nachází naše duchovní tělo. Our spiritual body is there, Tam je naše duchovní tělo. but it is inactive. Ale teďka je nečinné. Because originally, we were all infallible. Že původně my jsme všichni byli ti nepomíjiví. How did we become fallible? A jak jsme se tedy stali pomíjivými? We took on the body. Why? A proč jsme dostali to tělo? We were envious of Krishna. Yes. To fulfill our task. Yeah. To fulfill our desires. Yeah. Naplnit své touhy. Yeah. But that desire was not in agreement with that of God. Ale ta naše touha nesouhlasila s touhami Boha. This spiritual body you can use only for one thing. Duchovní tělo můžete používat jenom pro jedinou věc. For what can you use your spiritual body? Pro jakou věc můžete používat duchovní tělo? For service to Krishna. For service to Krishna. Pro službu Krishnovi. And if you try to use your spiritual body for something else, Když se pokusíš použít to duchovní tělo pro něco jiného, what's happening? co se stane?
then we will become fallible. We will become fallible. Yes, sure. No, staneme se pomíjenými. But the thing is, this infallible body you can only use to serve God with love. Takže tohleto nepomíjivé tělo můžete pouze používat ke službě, láskyplné službě Bohu. You cannot use your spiritual body to serve your own desires. Nemůžete používat duchovní tělo službě vašim vlastním touhám. If you want to fulfill egoistic desires, Pokud si chcete naplňovat egoistické touhy, then you are envious of God, potom závidíte vlastně Bohu, because everything belongs to Him. protože jemu patří všechno. And that's the first thing in religion we have to recognize. A to je první věc, kterou musíme v náboženství rozeznat. As a Christian, I was praying before each meal. I don't know if Christians today still do that. Tak když jsem byl dříve křesťanem, tak před každým jídlem jsem se modlil. Nevím, jestli ještě do dneška to křesťané dělají. We were thanking God for the food He gives us. My jsme vždycky děkovali Bohu za to jídlo, které nám dal. There you recognize it comes from God. Takže vy vlastně uznáváte, že to pochází od Boha. It's not mine. Není to moje. But if we think it's mine, Ale když si myslíme, že je to moje, and then if we think it's mine because I want to enjoy it, když si myslíme, že to je moje, protože já si toho chci užívat, then Krishna says, oh, it's yours. Okay. tak Krishna řekne, aha, takže ono to je tvoje, no tak dobrá. You want to believe it's yours? Chceš tomu věřit, že je to tvoje? And you want to experience it? Chceš to zažít? But you cannot do that with your spiritual body. Ale tohle nemůžeš udělat s tvým duchovním tělem. So I will give you a special body Takže já ti dám takové speciální tělo, with which you can do that. ve kterém tohle můžeš dělat. But this body is under control of laws of nature. Ale toto tělo je pod vládou zákonů přírody. You will be responsible for everything you do. Budeš zodpovědný za všechno, co uděláš. Everything you do for I and mine. Všechno, co uděláš pro pojetí já a moje. You will get reaction. Za to dostaneš reakce. And yeah, karma. So Krishna says, okay, I give you this two bodies. He gives you two extra bodies. Takže Krishna řekne v pořádku, tak já ti teďka dám tyto dvě těla navíc. A subtle and a gross. To je jemnohmotné a hrubohmotné tělo. And he gives you a special place in which you can think yourself the controller A and the enjoyer. dá ti speciální místo pobytu, kde si můžeš myslet, že jsi vládce a poživatel. And that's a place where we are now. No a tohleto místo je to místo, kde jsme právě teď. And most of the infallible, they are in the spiritual world. A většina z těch nepoklesávajících nebo nepomíjivých se nachází v duchovním světě. That in the Vedic scriptures it is explained that of everything that exists, three quarters is the spiritual world. Védy vysvětlují, že ze všeho, co existuje, tak 3/4 všeho se nachází v duchovním světě. Well, everything is the kingdom of God. V skutečnosti všechno je království Boha. But the place where we are is a dark cloud in the kingdom of God. Ale to místo, kde my teď jsme, je takový temný mrak v království Boha.
Good news is we are in the kingdom of God. Dobrá zpráva je, že jsme v království Boha. Bad news is we are in the prison section. Špatná zpráva je ta, že my se nacházíme v oddělení věznice. And when you go to the prison, A když jdete do věznice, you get a special suit tak dostanete speciální oblečení. with lines, get a Pruhovaný, number. pruhovaný s číslem. And Krishna gives you special underwear and an overcoat. Krishna, a v tom vězení vám Krishna dá speciální jako spodní oblečení a svrchní oblečení. The underwear is a subtle body, Spodní oblečení je to jemnohmotné tělo. and the overcoat is this body, A to the gross body. svrchní oblečení je tohoto hrubohmotné tělo. At night we sleep. V noci spíme? I hope you sleep. Doufám, že spíte. Sometimes I don't sleep, Někdy já nemůžu spát. but when you sleep, Ale když spíte, sometimes you dream. tak se vám něco zdá někdy. When you dream, the subtle body is active and the gross body is resting. Když máte sen, to znamená, že to jemnohmotné tělo je aktivní a hrubohmotné tělo odpočívá. But sometimes you have deep sleep, then also the subtle body is resting. A někdy upadnete do hlubokého spánku, to znamená, že i to jemné tělo odpočívá. This deep sleep is necessary because the subtle body also must rest. Hluboký spánek je potřeba, protože to jemné tělo taky potřebuje odpočinek. People who don't have deep sleep, they go mad. Lidé, kteří nedostanou, nemají možnost toho hlubokého spánku, tak se za čas zblázní. So by that, but who is experiences deep sleep, who is experience this dream state? Ale kdo zažívá ten hluboký spánek? Kdo zažívá to snění? If you are dreaming at night and you get up in the morning, what do you think about the dream? Is it something very serious? Když se vám něco v noci zdálo a ráno se probudíte, co si o tom snu myslíte? Berete to strašně vážně? Do you think it's Psychological dream and other types of dream. Yeah, whatever dream. If you get up, what do you think about the dream? Tak If you remember it. když se ráno probudíš a vzpomínáš si, že se ti něco zdálo, tak co si o tom myslíš? O tom snu? That I think it was some kind of sign. A sign. Yeah. Okay. Okay. Jo, pořád. People have signs. Může to být znamení. What I've seen and I've experienced in science just mix. It's all mixed. To je nějaká směsice mých věnujích dojmů. You think it's a very serious thing? A myslíš si, že je to velmi vážný ten sen? Eh? Jo. You start to think about this dream. Začneš o tom snu přemýšlet? No, you forget it. Ne, prostě na to zapomenete. It's just a dream. Myslíš si, to byl jenom sen. It's a concoction of the mind. Je to jenom výmysl mysli. Nothing serious. Nic vážného. But while you were in the dream, that was something else. Ale když ty byl zrovna v tom snu, tak to bylo něco jiného. You are in the dream, you are attacked by tiger. Třeba máš sen, že na tebe útočí tygr. Yeah. Then you start to scream in your dream. Ah! Tak ve snu začneš křičet. But, that's very serious. Takže to bereš hrozně vážně. But then when you wake up, it was only a dream. No, ale když se potom probudíš, tak si řekneš, tak to byl naštěstí jenom sen. So what is the most important characteristic why you say it's just a dream? Tak
Proč říkáte, že to byl jenom sen? It's temporary. Protože je to dočasný. You have the dream and it's over. Máš ten sen a ten skončí. So this subtle body Takže tohle jemnohmotné tělo, that we take with the subtle body we get when we come from the spiritual world to the material world. to jemné tělo získáme, když padáme z toho duchovního světa do hmotného světa. Our soul is eternal, Naše duše je věčná, but the subtle body is not eternal. It was created at some time. ale to jemné tělo není věčné, to bylo v jednu chvíli stvořeno. But it's very old Ale je velmi staré, because because the soul is in the body. protože duše je v tom těle. What is the activity of the soul? Jaké jsou činnosti duše? Energie. Činnosti duše. Co dělá? What is the activity of the soul? What do we do? Co my děláme? We get education. Toužíme. We desire. Desire, yes. Ano, my toužíme. The soul becomes attached. A duše se připoutává. We have become attached to the wrong thing. Připoutáváme se k špatným věcem. We have become attached to this body Připoutali jsme se k tomuhle tělu and this mind, a k této mysli. which we are not. A to my nejsme. It's only covering. Je to jenom pokryv. Therefore, yoga prescribes that yoga begins with control of the mind. Proto proces jogy začíná a předepisuje ovládání mysli. The base of yoga. To je základ jogy. If we control the mind, if we can control the mind, Když můžeme ovládat mysl, then we are not the mind. tak my nejsme ta mysl. What controls the mind? Kdo ovládá tu mysl? The soul must control the mind. Duše musí ovládnout mysl. The subtle body has three elements. A jemné tělo má 3 složky. One we mentioned, mind. Mind is one. Jeden jsme už zmínili. Jeden element je mysl, Intelligence, potom je inteligence false ego. a falešné ego. So in Sanskrit, the subtle body has exists out of 3 elements. The subtle body exists out of 3 elements. Takže I'm going to mention them. v tom jemném těle z těch tří elementů existuje z těch 3 elementů. And these 3 elements, in Sanskrit, they are called manas, buddhi, and ahankara. Takže tyto 3 elementy se v sanskritu nazývají manas, buddhi a ahankara. So the manas means thinking, feeling, willing. Takže manas znamená myšlení, cítění, chtění. Intelligence means discrimination, what to do, what not to do. Inteligence znamená rozlišování, co dělat a co nedělat. And this thinking, feeling, and willing, and this sense of discrimination, they create ahankara if this is focused on enjoying the body in this world. A tohleto myšlení, cítění, chtění a rozlišování té inteligence, všechno společně dohromady vytvoří ahankáru, falešné ego, pokud se tyto předměty zaměří na požitek v hmotném světě. We have fallen in love with the body.
My jsme se zamilovali do těla. That's the problem. To je ten problém. We want to give pleasure to the body Chceme dávat potěšení tomu tělu and the subtle body. a jemnému tělu. We want to eat nicely, Chceme jíst pěkně, see beautiful things, dívat se na krásné věci, hear nice things. poslouchat krásné věci. That we want to have satisfying emotions. Chceme mít dobré emoce. That and we don't not want what gives us distress, what gives distress to the body. A nechceme to, co způsobuje utrpení tělu. That we want only the happiness side, not the distress. Chceme jenom to štěstí a to utrpení nechceme. Someone here has only happiness in his life. Je tady někdo z vás, kdo má v životě pouze jenom štěstí? No distress at all, only happiness? A žádný utrpení, pouze jenom štěstí? No, Ne, that doesn't happen. to se nestane. But you have also distress, right? Máte i utrpení. Do you want the distress? Chcete to utrpení? Ne. No, Still it comes. ale přesto přichází. So are we free? Tak jsme teda svobodní? No. Okay. That's the beginning of knowledge. Tak tohle je začátek poznání. That's important. To je důležité. So Krishna tells in Bhagavad Gita, you are not this body, not this gross body, not this subtle body. Tak Krishna říká Bhagavad Gita, ty nejsi tohle tělo, ani to hrubohmotné, ani jemnohmotné tělo. You have a spiritual body Máš duchovní tělo, with its own thinking and willing and its own feelings. které má své vlastní myšlení, cítění, chtění a své vlastní pocity. But it's now inactive because you can only use it for loving service to Krishna. Ale tohle tělo je teďka neaktivní, protože tohle tělo můžete pouze používat pro službu Krišnovi. The essence of all religion. Takže podstata veškerého náboženství Serve God, love God. je miluj Boha a služ Bohu. But in this material world, serve me, enjoy me. Ale v tomto hmotném světě je to služ mě, užívej si se mnou. And therefore you get this body. No proto získáváme tohle tělo. And Krishna has created the laws of nature. Krishna vytvořil zákony přírody. And Krishna says, you want to play God? Okay. A Krishna řekne, chceš hrát golf? Tak jo. The first thing that must happen if you want to play God, you must forget me because I'm God, Krishna says. Jo, pardon, já jsem to přeložil špatně. Chceš hrát si na Boha? V pořádku, takže can you repeat? I made a mistake. Can you repeat that? Yeah, Krishna says, yes, you want to play God, okay. Chceš si hrát na Boha? V pořádku. But if you want this, you must forget me, God. Ale pokud tohle chceš, tak musíš zapomenout na mě, na Boha. Otherwise, there is no fun. Jinak by to nebyla legrace. Therefore, everyone in this world has forgotten God. Proto všichni v tomhle světě zapomněli na Boha. Sometimes they remember if they need him. Někdy si na něj vzpomenou, když ho potřebují zrovna. If there is a problem in their lives, they pray to God. Když mají v životě nějaký problém, tak se začnou modlit Bohu. But when everything goes good, no need. We will come then we don't need religion. Ale když všechno je v pořádku, tak my to nepotřebujeme v náboženství. But yes, we have forgotten Krishna. My jsme zapomněli na Kršnu. And what is the remedy? Jaký je lék? How can we? Because we take birth because we have desires to enjoy
this world which belongs to Krishna. My se rodíme, protože chceme si užívat tohle světa, který patří Krišnovi. We are not the proprietor. My nejsme majitelé. Did something belong to you before you took birth? Patřilo vám snad něco předtím, než jste se narodili? And soon you will die. A zanedlouho zemřete. I tell you, To vám říkám. this body is 62 and it's like a flash the last 50 years. Goes so quick. Mému tělu je 62 let teďka a těch posledních 50 let proběhlo jako blesk. Then you are out of this body. Potom budete pryč z tohoto těla. Most people are like animals. Většina lidí žije jako zvířata. They don't think about who I am. Nepřemýšlí, jako kdo jsem já. Krishna explains there are the infallible and the fallible. Takže Krishna vysvětluje, že jsou ty pomíjivé a nepomíjivé bytosti. And he gives in the Gita the process to become infallible. A v Gítě dává proces, jak se stát nepomíjivým. That. So we must get rid of this subtle body Takže se musíme zbavit toho jemného těla. and identify ourselves again with our spiritual body. A znovu se začít stotožňovat s naším duchovním tělem. How can you reactivate the spiritual body? A jak můžete znovu aktivovat to duchovní tělo? By starting to use it, No, když ho začnete používat. by starting to act as a spirit soul and not as the body. Když začnete jednat jako duše a ne jako tělo. Therefore, we must know what the needs are of the soul and the needs of the body. Proto musíme rozlišovat, jaké jsou potřeby duše a jaké jsou potřeby těla. What are the needs of the body, Jai Keshav? Jaké jsou potřeby těla? Eat, sleep. And so on. Takže potřeby těla, jezení, spaní, ubrana, spání. What are the needs of the soul? Jaké jsou potřeby duše? To love and love. Milovat a být milován. Good. That's in our deepest self, what we want is to love and be loved. Ano, to je to, co my chceme v tom našem nejvnitřnějším já milovat a být milováni. But this love we must project toward Krishna. Ale tuhle lásku musíme zaměřit směrem ke Krišnovi. Acting as spirit soul means understanding everything belongs to Krishna. Jednat jako duše znamená pochopit, že všechno patří Krišnovi. And therefore we appreciate and we see in everything Krishna because it comes from Krishna. A proto vidíme a oceňujeme Krišnu ve všem. A devotee sees a flower Oddaný třeba vidí květinu and he thinks, oh, what a beautiful flower. a řekne si, jaká krásná květina. Krishna is the greatest artist. Krišna je největší umělec. Who can create such a beautiful flower? Kdo dokáže vytvořit takovou nádhernou květinu? And the devotee say, I want this flower. I want to offer it to my Lord, to Krishna. A oddaný řekne, já chci tu květinu a chci ji nabídnout, obětovat mému pánu Krišnovi Out of love. z lásky. And that will purify our heart. A tohle očistí naše srdce. What's the problem with our heart in the material world? Jaký je problém s naším srdcem v hmotném světě? We identify with this gross body. My se stotožňujeme s tím hrubohmotným tělem. We think I'm a man, I'm a woman. Myslíme si, jsem muž, jsem žena, I belong to this country or that country. jsem z téhle nebo z tamté země. But we went to innumerable lives, life after life after life. My už jsme prošli nekonečně životů, život za životem. And we have been attached to so many things. Byli jsme připoutáni k tolika věcem. All for nothing. Všechno k ničemu. You die at the end. Nakonec zemřete. And we get new bodies because we are attached to enjoying separate from Krishna. No a dostaneme nové tělo, protože jsme připoutáni k tomu užívání si bez Krišny. If I go into the house of my neighbor Když půjdu tady do domu sousedů and I say to my neighbor, now I'm going to live here. a řeknu sousedovi, tak jsem tady a budu tady teďka žít.
And you start using the bathroom, sleeping. Půjdete do koupelny, začnete se tam koupat. What will the neighbor say? Co řeknou sousedi? This is my house. Ale to je můj dům. He calls the police A zavolají policii and you are punished. a potrestají vás. So from the moment you do activities in this world and you think this is mine for my enjoyment, Takže od okamžiku, kdy si začnete myslet v tomhle světě, že to je moje a dělám to pro můj požitek, for every action you will get reaction. tak za každý čin dostanete reakci. And the reaction comes in your next life A reakce přijde v dalším životě under the form of suffering. v podobě utrpení. That's what Krishna says in Bhagavad Gita. To říká Krishna v Bhagavad Gita. Ye samsvasya bhoga dukkha yoniha evate atyantvantakatya natishramate buddha. The sages, Krishna says, have concluded. Krishna říká, že svědci došli k závěru, One who wants to enjoy things in this world, že ten, kdo si chce užívat věci v tomhle světě, the result will be suffering. tak jeho výsledkem bude utrpení. That's why there is also suffering in our life. That's why there is also suffering in our lives. Aha. A proto v našich životech existuje utrpení. We have caused our own suffering in our previous lives. My jsme si způsobili naše vlastní utrpení v minulých životech. You may not remember it, Vy si to nepamatujete, but you deserve it ale zasloužíte si. because you have caused suffering to others in your previous life. Protože v předchozím životě jste způsobili utrpení někomu jinému. That's the world of the fallible. Takže tohle je ten svět těch pomíjivých. Yes, action, reaction. Akce a reakce. As long as you think you are the body and you act for I in mind, you get reactions. Dokud si myslíte, já jsem tohle tělo a jednáte za tím účelem já a moje, tak dostanete reakce. But from the moment you understand, oh, above the fallible and the infallible is the Purushottam. Ale od Krishna. okamžiku, kdy pochopíte, že nad těmi pomíjivými a nepomíjivými je Purushottama neboli Krishna. And if we start to do everything in our lives out of love for Krishna, A když začneme všechno v našem životě vykonávat pro potěšení Krishny, serving with love, devotion, sloužit mu s láskou a oddaností, then the subtle body will become purified. potom to jemné tělo se očistí. All the lust in our heart to enjoy this world and to enjoy this body will taken away. You become purified. Veškerý chtíč užívat si tohle světa, užívat si tohle těla postupně odejde, bude očištěn. And you come to the platform of love. A dostanete se na úroveň lásky. Love means pleasing the beloved without asking something in return. A láska znamená těšit toho milovaného, aniž bychom žádali něco na oplátku. That's pure love. To je čistá láska. And Krishna is inviting us to develop this love for him. A Krishna nás zve, abychom pro něj rozvinuli tuhle lásku. And when we start acting out of love for Krishna, we reactivate this spiritual body. A když začneme s láskou jednat pro Krishnu, tak vlastně znovu oživíme to duchovní tělo. But that reactivation will practically only happen when the subtle body becomes purified. Ale to znovu oživení se stane pouze tehdy, až to jemné tělo bude očištěno. So the subtle body has three elements. What was the first one? Takže jemné tělo má 3 složky, jaká byla první? Mind. Manas, mind. Mysl. So how can we spiritualize the mind? Tak jak můžeme zduchovnit mysl? Please? To think about Krishna. Man mana, Krishna says. Ano, man mana, říká Krishna. Think of Krishna.
myslete na Kršnu. If you think of Krishna, Když budete myslet na Kršnu, then the mind becomes purified. potom mysl se očistí. And how can we purify the intelligence, the buddhi? No a jak můžeme očistit inteligenci Budhy? Tím, že budeme jednat jako podle nějakých pravidel a používat se do svých If we will act according to some rules and we will learn from our mistakes. The method to purify the buddhi is to feed it with correct knowledge, transcendental knowledge. Takže metoda, jak očistit inteligenci, je dávat jí transcendentální poznání. Transcendental knowledge means the knowledge how to act as a spirit soul. Transcendentální poznání znamená poznání o tom, jak jednat jako duše. And that begins with this knowledge. There is Purusottam, the one who is above the fallible and infallible. A to začíná právě s tímto poznáním, že existuje Purušottam, který je nad těmi pomíjivými a nepomíjivými. And Krishna says, Mamayapam Suchivilke. We are a part and parcel of Krishna, a spiritual spark. Krishna říká, máma je vám šodživaloke. My jsme malé duchovní částičky Krishna. And we have all a relationship with Krishna. A všichni máme s Krishnou vztah. And that relationship is devotional service. A ten vztah je oddaná služba. So how to engage in devotional service, this transcendental knowledge. Takže to, jak se zaměstnávat v oddané službě, to je transcendentální poznání. This we get from Krishna, Takže tohle dostáváme od Krishny. but also from the spiritual master. A taky od duchovního mistra. You need a spiritual master, Krishna says. Krishna říká, že potřebuješ duchovního mistra. A spiritual master is one who has gone from the fallible to the infallible. Duchovní mistr je někdo, kdo přešel ze stádia pomíjivého do nepomíjivého stádia. And he learned it from his spiritual master, going back to Krishna. A on se to naučil od svého duchovního mistra a takhle to jde tou paramparou až ke Krishnovi. So you must learn from him. Takže se musíte učit od něj. So all this knowledge is in Bhagavad Gita. Tak tohle všechno poznání je v Bhagavad Gita. If we read his books daily, we will feed our intelligence and our intelligence will become purified. Když budeme tyhle knihy číst každý den, tak vlastně budeme živit tu svoji inteligenci a ona se očistí. Purified intelligence means that we use our intelligence to serve Krishna. Učištěná inteligence znamená, že ji používáme ke službě Krishnovi. Material intelligence means we are making plans in this world how to enjoy, that we must stop. A materiální inteligence znamená, že plánujeme, jak si užívat v tomhle světě. A tohle musíme zastavit. So, and when we think of Krishna, A když myslíme na Krishnu, Krishna's last instruction in Bhagavad Gita is Manmana, think of me. poslední pokyn v Bhagavad Gita je mysli na mě. What happens when you think always of Krishna? A co se stane, když budeme neustále myslet na Krishnu? Krishna says, Bhavamat Bhakto, then you become my devotee. Krishna říká, Bhava Mad Bhakto, pak se staneš mým oddaným. And then Madhyayi, you start to worship me. Potom Madhyaji, začneš mě uctívat. Mam Namaskar, you offer my respect. Mám namaskuru, budeš mi vzdávat úctu. You surrender to Krishna. Odezdáme se Krishnu. You follow his instructions. His instructions are meant how to act as a spirit soul again. Budeme následovat jeho pokyny a jeho pokyny jsou o tom, jak jednat znovu jako duchovní bytost. Manmana means thinking of Krishna. Manmana znamená myslet na Krishnu. And the best and easiest method to think of Krishna is chanting his names.
A nejlepší a snadná metoda, jak se na Krišnu, je zpívat jeho jméno. If you chant Krishna's names, you will remember him. Když budete zpívat Krišnova jména, budete na ně vzpomínat. If you read books about Krishna, these bona fide books here, you will remember Krishna. Když budete číst tyto knihy, které tady máme, tak budete vzpomínat na Krišnu. And when you see Krishna everywhere and remembering constantly in your life, Když ve vašem životě budete všude spatřovat Krišnu a budete na něj neustále myslet, then Krishna says, Yam Yam Bprs Yam Ante Kalebram, at the time of death, when you remember me, you will go back to the spiritual world. You will become infallible. a potom Krišna říká, že pokud budeš na mě vzpomínat v okamžiku smrti, tak se vrátí zpátky do duchovního světa a staneš se nepomíjivým. And that's the goal of life, A tohle je cíl života. to develop love for God Rozvinout lásku k Bohu and go back to the spiritual world. a vrátit se zpátky do duchovního světa. We don't belong to this hellish place. My nepatříme do tohohle pekelného místa. And if you don't believe it is hellish, just wait. Pokud nevěříte, že je to pekelné místo, tak jenom počkejte. Krishna says at the end of Bhagavad Gita to Arjuna, Na konci Bhagavad Gita Krishna říká Arjunovi, I told you all this knowledge. teď jsem ti vyložil všechno tohle poznání Do what you want to do. a dělej, co chceš. It's up to us. It's up to us. Je to na nás. Any question, comment? Nějaké otázky nebo komentáře? Energie raja, satwa a tamas existují. Ale Kvality. otázka, jestli máš otázku. Ne? Jo, zeptat, jaký je rozdíl mezi tamasem, rajou a satvou? He wants to ask, what is the difference between these three, tamas, rajas, sattva? Krishna has material and spiritual energies. Krishna má duchovní a hmotné energie. The spiritual energy as well as the material energy exist out of three divisions. Materiální i duchovní energie začínají fungovat z takových třech oddělů. On the spiritual level, these three kinds of energies are called Sat, Chit, Ananda. Na duchovní úrovni, duchovní energii, tyto tři rozdělení jsou Sat, Chit, Ananda. On the material platform, it's Tamas, Rajas, and Sattva. A na hmotné energii je to Tamas, Rajas a Sattva. That these qualities are explained in chapter 14, chapter 17, and the beginning of chapter 18 of the Gita. O těchto kvalitách se dozvíte ve 14. kapitole, 17. a na začátku 18. kapitoly. Three different kinds of consciousness. Tři různé druhy vědomí. One in Tamas, in the lowest, Ten, kdo je na nejnižší úrovni tamasu, is unclean, je nečistý, is lazy. líný, He wants only to enjoy. chce si jenom užívat, He likes to sleep rád spí and eat a lot a hodně jí and take intoxication, a bere intoxikaci, drink alcohol, take drugs. alkohol, drogy. That is the mode of ignorance. Toto je kvalita nevědomosti. Such people, Krishna says, if they have that consciousness at the time of death, next life they become animals. Krishna říká, že pokud takovéto osoby se nachází v tomto stavu i v okamžiku smrti, půjdou do těl zvířat. Or they go to hellish planets. A nebo se dostanou na pekelné planety. Those who are more in a mode of passion, Ti, kdo jsou v kvalitě vášně, they want to enjoy the body. si chtějí užívat těla. They will only do work when they get money and profit in this world. Budou pracovat jenom tehdy, když v tomto světě dostanou peníze a nějaký zisk.
and with great endeavor they want as much as possible money as possible to enjoy A s velkým úsilím chtějí získat co nejvíc peněz, aby si mohli užívat. and buy things and enjoy the body. Kupovat si věci a užívat si těla. That's the mode of passion. To je kvalita vášně. Those in the mode of passion, Krishna says they go to the earthly planets where we are. A když někdo opouští tělo v této kvalitě, tak se narodí tady na těchto pozemských planetách. But then you have sattva. A potom máme sattvu. Are those who are very clean. Tyto osoby jsou velmi čisté. They are following 4 regulative A principles. následují 4 regulativní zásady. They are always acting out of duty, following the scriptures, not for profit, because it's their duty. Vždycky jednají z povinnosti a následují písma, protože je to předepsáno a dělají to z povinnosti. They are very clean. Jsou velmi čistí. Take a bath 3 times a day. 3krát denně se koupou. After passing stool, take a bath. They're very clean. Když jdou na velkou, tak se vykoupou taky. Jsou velmi čistí. They are following these 4 related principles. They will never eat meat. Takže následují ty 4 zásady, nikdy nebudou jíst maso. Meat eaters is the mode of ignorance. Jezení masa je v kvalitě nevědomosti. If you eat meat, then you are responsible for killing animals, and in one of your next life you will become an animal and be killed. Když jíš maso, tak jsi zodpovědný za zabíjení zvířat a v dalších životech se stane zvířetem a budeš zabit. Those in the mode of goodness, they never take intoxications, alcohol and so on. Lidé v kvalitě dobrá nikdy nepijou alkohol a jiné drogy. Those in the mode of goodness, they tolerate. Tak lidé v kvalitě dobrá tolerují. They will not engage in eating for their sense gratification, Nebudou jíst pro světový požitek, but to maintain a healthy body. ale jenom proto, aby udržovali tělo zdravé. They are truthful. Jsou pravdomluvní. They have knowledge. They understand that I am not his body. I'm a spirit soul. Mají poznání, vidí, že já nejsem tohle tělo, já jsem duše. So they will never perform harm to any other living entity. Nikdy nebudou ubližovat žádné jiné živé bytosti. Yeah, pure vegetarians. Jsou čistě vegetariáni. So that's the mode of goodness. Tak tohle je kvalita dobra. If one lives in the mode of goodness, one has a consciousness in which one can understand one's position as fallible. As fallible. Když někdo tedy žije v kvalitě dobrá, tak může pochopit své vlastní postavení, že je v tom vlastně postavení poklesávajícího. One in the mode of goodness is less controlled by the laws of nature. Ten, kdo je v kvalitě dobrá, je méně pod vládou kvalit přírody. One in the mode of passion, he wants to enjoy, and it's controlled by that tendency for enjoyment. Ten, kdo je v kvalitě vášně, si chce užívat a je ovládaný tím sklonem k tomu požitku. But one in the mode of goodness is always peaceful. A ten, kdo je v kvalitě dobrá, je vždycky klidný. He has no desire to enjoy in this world. Nemá žádnou touhu si užívat v tomhle světě. So that's the highest mode. Takže to je ta nejvyšší kvalita. There one is peaceful. Člověk je tam klidný. You find very rarely such persons in this world. Velmi zřídka uvidíš takové osoby v tomhle světě. But those who want to become infallible, they must first act in the mode of goodness. Ale ti, kdo se chtějí dostat na tu nepomíjivou úroveň, musí nejdříve začít jednat v kvalitě dobra. That means also no illicit sex. A taky to znamená žádný nezákonný sex. One who is after sex is the mode of passion. Ten, kdo má rád sex, je v kvalitě vášně. They control these passions.
Takže tyto osoby ovládají tyto popudy. There are only a few who can do that. Ale existuje jenom pár lidí, kdo to dokáže. The devotees, they take vows to live in the mode of goodness when they receive initiation from the spiritual master. Když oddaní dostávají zasvěcení od duchovního mistra, tak slibují ty zásady, že je budou dodržovat celý život. And from that platform of goodness, one is peaceful and can think of Krishna. Takže když je někdo na té úrovni dobrá, tak je klidný a může myslet na Krišnu. And go to transcendence. A jít na úroveň transcendence. So therefore, these modes, understanding these modes are important. Proto pochopení, jak fungují tyhle kvality, je důležité. We should always avoid rajas and tamas, these lower modes, and always be in goodness. Vždycky bychom se měli vyhýbat těm nižším kvalitám račasu a tamasu a vždycky zůstávat na úrovni dobra. So, that's an introduction to the subject matter. Tak to bude takový úvod k tomu tématu. If you want to read more, the chapters are there. A když si chceš přečíst víc, tady to máš v Bhagavad Gita. Something else? Ještě něco? Yes, Keshav. Bych chtěl zeptat, nebo s těma hmotnýma touhama, tak jsem někde, myslím, že taky jsem to možná ještě říkal, Máš říkal, že když používáš tu inteligenci jako na tenentě, že plánuješ smysl požitek, takže to je špatný, takže se má zamyslet jako jinak. A jak ty jsi tam Majáček říkal, že odhodláným plánováním, tak se lze zbavit hmotných tužeb. Jestli jako Majáček můžu říct. There was some quote from Bhaktisiddhanta Saraswati that one can get rid of material desires by determined planning. Determined planning. Yeah, determined. Není to výšlené? Yeah, that's important. Ano, tohle je důležité. That, yeah, you plan your day. Naplánuješ si svůj den. So that 24 hours in your day you are engaged in the service of Krishna. Aby z 24 hodin byl zaměstnaný ve službě Krišnovi. And you are determined to follow that plan and not deviate from it. A jsi odhodlaný ten plán následovat a neodklonit se od něj. Then you have no time to think about material desire. Potom nemáš čas myslet na materiální touhy. And in due course of time, if you can continue to do that, you will forget about it. Když budeš v tom pokračovat, tak v průběhu doby celý zapomeneš. But we cannot do that in the neophyte state. Ale na začátku se tohle nedá dělat. If the mind is too much polluted by rajas and tamas, then it's a problem. Když mysl je příliš znečištěná rajasem a tamasem, tak je to problém. But if you live for some time in goodness, you can do that. Ale když nějaký čas žiješ v kvalitě dobra, tak to můžeš dokázat. Initiate devotees can do that. Devotees can do that. Zasvěcení oddaní to mohou dělat. You must have the determination. Musíš mít to odhodlání. That, of course, if you want other things and to enjoy in this world, there's no chance. Ale pokud chceš si užívat v tomhle světě a chceš nějaké jiné věci, tak nemáš šanci. The path to liberation is not so easy. Cesta k osvobození není tak jednoduchá. You must learn to tolerate. Musíš se naučit tolerovat. And yeah, utsaha, nisaya, dayat. Utsaha, you must be enthusiastic. Musíš být nadšený. Be patient. Být trpělivý. And determined. A odhodlaný. And these three is the formula for success. A tyhle tři věci jsou dohromady
formule úspěchu. And with that determination, you do tat karma pravachtanat. You perform the activities of devotional service. S tímto odhodláním potom ta karma pravartana vykonáváš činnosti odané služby. Hare Krishna. I hope this was helpful. Doufám, že vám to pomohlo nějak. Some food for thinking. Máte nějaké potravu pro přemýšlení. But if you want to become really happy, Pokud se chcete stát opravdu šťastný, this is the real path towards real happiness, eternal happiness. tohle je cesta k skutečnému a věčnému štěstí. So Prabhupada said, chant and be happy. Prabhupada řekl, zpívejte a buďte šťastní. If you have faith in the words of Krishna, then it will be easy. Když máte víru v Krishnova slova, tak to bude snadné. You will immediately feel the effect. Okamžitě budete cítit účinek. Hare Krishna, Jai Hare Krishna. Krishna.